Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Štíři, já vás srdečně zdravím a vítám tedy všechny zrozence od 23. listopadu do 4. prosince. No a my se spolu podíváme na to, co vám karty vinšují. Co bych chtěla, abyste věděli k měsíci dubnu. Tak uvidíme, jaké to vodítko dostanete od karet. No tohle je docela dost zajímavý, to první spojení dvou karet, protože tady vidíme čarodějku, která vlastně letí vstříc té hvězdě,
která je prostupní branou do nové galaxie, a mě chodí, že ten Veselec je vlastně to nové prostředí, kde se ta čarodějka vlastně objeví. Že to je ta jiná dimenze, do které vlastně vlítne, ale odpovídá to její představě, kterou měla. Takže ona, byť se bojí těch kroků, nebo toho kroku konkrétního, tak ale ví, že to je odpovědí na její přání, že musí tady tou situací nějakým způsobem projít. Má tady hodně silnou duchovní ochranu a znovu vlastně po kartě vize nám tady přichází karta jakési představy, takže i duchovní ochranu ji vlastně dává její vlastní přání, které stvořila v čistém záměru. Všechno se to točí u ní okolo radosti a zase je zajímavé spojení těch dvou kol štěstí v uvozovce. I když kolo štěstí je samozřejmě toto vnímám jako takové to denní kolo štěstí, takové ty radosti, které prožíváme, které zažíváme, spokojenost v tom svém životě, kdy si jdeme udělat kafíčko a usmíváme se u toho, anebo si sedeme na dvůr a díváme se do koruny stromů a jsme spokojení. A tady to kolo štěstí je, že se vlastně protáčí kolo štěstí života, jako pro v náš prospěch. A to je to vlastně, za čím ta čarodějka, potažmo vy, vlastně letíte. A dokonce tady není ani předpoklad, že bych musel být s někým, já si to dokážu užít docela sám, i když mi v té kartě chodí, jak tady spinká pan Rohlíček na té posteli, že předtím, než vyrazím na tu cestu, než udělám ten krok, tak si k tomu potřebuji vlastně i odpočinout, potřebuji se stáhnout do ústraní, nabrat ty síly. Takže vidět, že je tu i čekání na něco, jako je správný moment, kdy vlastně já vzlétnu a poletím za těmi tažnými ptáky. Skoro to vypadá, jako kdybyste se snažili trošičku dohnat ostatní, jo, kteří už na tu cestu vyrazili. Všichni už jsou v té jiné dimenzi a vy tam teprve máte dojít. Ale na druhou stranu vy jste s tím tak trošku i počítali, že se to tak stane. Jo, že jste chtěli mít i určitou jistotku, jo, že se to podaří, že tam není nějaké velké riziko, takže jste i sledovali ty ostatní, nebo budete sledovat ty ostatní, jak se vlastně poperou s tou situací, s tím průletem, mi chodí říct. Tyhle ty karty by mohly být konec konců i velmi dobrými kartami pro všechny letecké povolání. Tedy pokud jste letušky, piloti, nevím, spravujete letadla, nebo jste modeláři s letadly, tak vlastně mi chodí, že i to může být velmi jako dobrý měsíc pro vás. A stejně tak může být dobrý pro ty, kteří plánují nějaké cesty letecky. A že vlastně ta čarodějka na koštěti nám ukazuje ten let. Nepředpokládám, že by tady někdo pracoval v nějakých vesmírných střediscích a plánoval let do vesmíru, ale kdyby ano, tak vlastně tady má požehnání pro nějaký projekt, pro něco, co bude zřejmě i důležitý pro lidstvo, protože ten velekněz přece jenom dává ochranu té velekněžce tady s tím dítětem a zároveň je to velká jako idea, velký nějaký plán. Takže to může být i dobrý měsíc pro nějaké objevy, pro potvrzení nějakých plánů. I vynálezy mi tam chodí. Takže to není tak úplně marný měsíc. Já musím říct, že mě překvapuje jemnost toho výkladu, protože teď jsem šel řadu nějakých výkladů, které měly takový jako těžký energie. A jo, konečně, jako kdyby tady přišla úleva. Podíváme se na toho Veselce jako na nové prostředí, do kterého vy vlastně máte doletět. No a zajímavé je, že do něj můžete doletět skrze nějakou nemoc. Nemohu něco. Ona totiž, ta čarodějka, nemá ruce. Ona nemůže řídit to koště. To je taky nějaká nemoc. Nemůže něco a to jí vlastně pomůže v tom projít tím, proletět tím. A možná je to nějaký nový stav, do kterého se já vlastně dostávám. Zároveň mi tady připadá, já nevím, ten panáček v rohu, jako kdyby to byl takový Veselec, ale
má zvednutou ruku, jako kdyby něco oznamoval, jako kdyby oznamoval, takhle to je, takhle je potřeba teď s tím zacházet. A i po tohle kartou mi chodí jetlag. jako srovnání se prostě s těmi změnami v pásmech a tak. Takže v každém případě je tu nějaká rekonvalescence, jako určitý stav. Pak tady máme osud, celé to je pod osudem, tady toto se mělo stát, takhle se to mělo naplnit. A je tady také informace o vztahu, to znamená, může to být, že vlastně prolétám do vztahu. Ještě jsem sám, prásknu do toho a jdu s někým do vztahu. Konec konců tady ta karta představuje vztah. Až takový požehnaný z hůry, že? Závist. Chodí mi, že v tom novém nastavení vlastně už ta závist nebude mít prostor. Že v téhle kartě, jak tady pan Rohlíček čeká, vlastně má tu závist. On závidí tady těm ptákům, že už táhnou někam pryč a on tady musí prostě bejt a ještě tady musí pozbírat ty poli a teprve pak bude moci jít. Takže vlastně vám se podaří dosáhnout něčeho s určitým zpožděním, přičemž ve vás vzrůstala tichá závist, vy jste si to uvědomovali, ale pak už ta závist se jako rozpustí. Nechodí. Tak. Co nám k tomu povědí Parý anděle? Martin. No, chodí mi to ve spojitosti tady s tou kartou. Protože když se podíváte pozorně, v té hvězdě je pan Rohlíček, jak se celý třese, strachy. A tadyhle máme Martina, který vlastně je skrytý za těmi travami a on vlastně má i dost neznatelný obličej, protože vlastně nechce ukázat svoji pravou tvář, on má z něčeho strach. Takže tyhle ty karty můžou být i pro někoho osvobozením se skrze coming out. Jo, vycházím na světlo světa s něčím, s nějakou informací. Možná jsem doposud skrýval nějaký svůj vztah, nebo jsem skrýval svoji sexualitu, nebo jsem skrýval prostě to, jak ty věci mám. A teď s tím vlastně jdu navenek, abych potvrdil svoje dvojí štěstí v životě. To každodenní a abych i zvrátil to štěstí ve svůj prospěch. A má to tak být, je to osudové. Coming out ve spojení třeba s nemocí. Už jsem se srovnal se svojí nemocí, kterou mám třeba, nevím, třeba jsem HIV pozitivní, už jsem se s tím srovnal a teď přichází ten průlet do nové dimenze. Teď se s tím srovná i to moje okolí. Jo? Že vlastně ten coming out může mít různé jako podkresy, různé... že jde o to, že v tom je hodně cítit smíření. Já jsem se s tím smířil, takže s tím už v klidu můžu vyjít na to světlo. Tak, podíváme se, co karty jak nahoře, tak dole. No. A tady ta karta vždycky v sadě jak nahoře, tak dole obsahuje informaci o nemoci, že může tady skutečně něco být, jakože se srovnávám se svou nemocí. Říkám, byl to příklad, může to být jiná nemoc, jo, která mě postihla, se kterou se učím zžívat. Je to karta mikrokosmu, což je zase zajímavé, protože to odkazuje k tomu vesmíru. Vesmír v tobě jako princip nahoře, ty jako mikrokosmos, princip dole, podstata bytí je syntéza a mikrokosmos je výsledek. A teď se vrátím všem těm kosmonautům a k těm vesmírným pracovníkům. A možná, že ten vesmír tady hraje teď roli. A ještě mi chodí říct, ty karty můžou odkazovat k vesmíru také, protože skutečně v dubnu na vás budou mít velký vliv planety. A tak si jenom uvědomujte, že to, čím procházíte, je odrazem něčeho vyššího, nějakých vyšších sil a to, jak se cítíte, může být důsledek těch pohybů těles na nebeské klenbě. Já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.